Ahoj, vítejte na kanále Vaření s Jančou. Dneska máme středu a dneska si uděláme vajíčkovou pomazánku. A na naší vajíčkovou pomazánku budeme potřebovat 4 vařená vajíčka oloupaná, 300 g pomazánkového másla, pak tady máme 3 jarní cibulky nadrobno nakrájené, půl lžičky sole, půl lžičky mletého 4barevného pepře a půlku lžičky krémské hořčice. Tak, jako první si dáme, že si nakrájíme vajíčka. Jdeme krájet. Vezmeme si misku, dáme si trošku stranou. Vezmeme si oloupaná uvařená vajíčka. Pořád mám tendenci říkat jablka. Nevím proč. Nakrájíme si je. Tak. Se ještě pokrájíme. A dáme do misky. Tak, další vajíčko. Na třetiny. Tak, a zase pokrájíme. A tak to uděláme všechny 4 vajíčka. Tak, vajíčka máme pokrájená. Dáme si sůl, pepř a hořčici. Samozřejmě, kdo nemá rád kremskou, může si dát dižonskou nebo polotučnou, jakou máte rádi. Tak, jarní cibulku a pomazánkové máslo nebo lučinu, co máte rádi. Tak, a všechny tyhle ingredience si hezky zamícháme. Tak, pomazánku máme hezky zamíchanou a teď si ji naservírujeme. To opravdu rychlé a jednoduché a dobré. Tak a tady máme naši hotovou vajíčkovou pomazánku s jarní cibulkou a z pomazánkového másla. Povedla se nám, je výborná, lehká, není těžká jako z majonezy. Já vám přeju krásný zbytek středy. Mějte se hezky a opět se na vás budu těšit příště. Ahoj!